Nikdo z nás nechce přijít o peníze. A ačkoliv je investování jeden z nejlepších způsobů, jak zhodnotit náš majetek, nemá s ním moc lidí dobré zkušenosti a bojí se ho. Starší generace má negativní zkušenosti z divokého revolučního období, kdy řada lidí přišla kvůli podvodníkům o peníze. A děje se to bohužel i dnes. 28-letý genius Ondřej Janata byl obviněný z miliardového podvoru. Od 40 tisíc drobných investorů vylákal až 1,5 miliardy korun jenže místo, aby peníze zhodnocoval, tak je vybíral a kupoval si za ně drahá auta nebo je půjčoval své rodině a známým. Můžeme tedy dnes důvěřovat institucím, které investiční produkty poskytují nebo zprostředkovávají jejich prodej? V této epizodě si probereme věci, jako jestli může broker zkrachovat a co se v takovém případě stane s našimi akciemi a ETF. A co se stane, pokud nás broker podvede? Podíváme se i na poskytovatele ETF. Co se stane, když zkrachuje Vanguard nebo iShares? A co, když se tito poskytovatele rozhodnou uzavřít ETF, do kterého investuju? Jsou mé investované peníze v bezpečí? Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční Bramboře. Začneme u broukra. To je firma, přes kterou získáváme přístup na burzu a můžeme přes něj investovat do akcí a ETF. Broker nám na účtu může držet majetek v hodnotě 100 000 až milionů korun. A jako každá jiná firma, i broker může zkrachovat. Důvody můžou být různé. Broker nebude mít dostatek zákazníků, převálcuje ho konkurence s výhodnější a lepší nabídkou služeb, nebo ho majitele či zaměstnanci poškodí podvodným jednáním. V takovém případě dojde k tomu, že broker nebude mít dost peněz aby splácel své závazky věřitelům. Jednoduše řečeno, nebude schopný splácet své dluhy. Dostane se do insolvence a buď bude zlikvidován, nebo dojde k restrukturalizaci. Cílem takové insolvence je, aby bylo z majetku firmy splaceno co nejvíce dluhu. Naštěstí pro nás nespadají naše investice do majetku brokera. Jsou od něj totiž odděleny. O správu našich investic se stará samostatná nezávislá entita, která nepodniká a nemůže tudíž zkrachovat. Nemůže se tedy stát, že by dluhy krachujícího brokera byly placeny z našich investic. Pokud jsou aktiva správně oddělena, můžeme při insolvenci převézt náš majetek k jinému broukrovi. Krachem brokera tedy o nic nepřijdeme. Navíc je to velice nepravděpodobná situace. Pokud se broker dostane do těžkostí, jeho majitele začnou problémy řešit, než dojde k nejhoršímu, a budou hledat partnera či investora, který jim pomůže. Tím může být například konkurenční broker nebo jiná finanční instituce. Oddělení majetku od brokera a investorů však funguje jen za předpokladu, že broker či jeho zaměstnanci nejednají podvodně. Pokud s našimi aktivy nakládají ilegálně, třeba je bez našeho vědomí a svolení půjčují, nebo udělají administrativní chybu a nejsou nám schopni naše akcie vrátit, Vstupuje do hry pojištění. Pojištění neboli kompenzační schémata pro investory je v EU povinné a nařízené směrnicí z roku 1997. Všechny firmy nabízející investiční služby, jako podílové fondy, ale i banky, musí být povinně členy kompenzačního schématu. U nás byl za tímto účelem vytvořen garanční fond obchodníků s cenými papíry kompenzační schéma nás má chránit přesně v tom případě, kdy broker není schopný plnit své závazky a dát nám naše peníze či cené papíry. Minimální částka na investora je 20 000 eur, čili zhruba půl milionu korun. Výše se liší podle kompenzačního schématu, které je v různých zemích různě vysoké a záleží na tom, ve které zemi je váš broker pojištěný. Například FIO e-broker je součástí zmíněného Českého garančního fondu obchodníků s cenými papíry kde je nejvyšší možná kompenzace 400 tisíc korun českých. Například DeGiro je součástí německého investorského kompenzačního schématu a nejvyšší možná kompenzace je 20 tisíc eur. Nejvyšší kompenzace v Evropě aktuálně nabízí broukři sídlící v Anglii a to do vyše 85 tisíc liber a Maďarsku a to do vyše 100 tisíc eur, což je skoro to samé zhruba 2,5 milionu korun. Pro drtivou většinu brokerů je to ale již zmíněných 20 000 eur, což je pro dlouhodobého investora velice málo. Situaci lze řešit tím, že budete investovat přes více brokerů. O tom už jsem ale mluvil v jiném videu a nechci se opakovat, takže pokud vás na to zajímá můj názor, můžete se podívat. Naše cené papíry jsou obvykle drženy skrze řetězec třetích stran, jako jsou burzy, makléři, centrální depozitáře cených papírů a tak dále. Vzniká tím složitý spletenec vztahu mezi těmito institucemi. Pokud se jedna nebo více z nich dostane do problému, jsme stále kryti kompenzačními schématy. Směrnice o kompenzaci nekryje investiční riziko. Pokud uděláte špatná investiční rozhodnutí, například budete investovat do meme Stocks, jako je GameStop, a proděláte na tom, Můžete si za to sami. A nikdo vám s tím nepomůže. Pojištění nás chrání jen v případě, že u broukra nefunguje nebo selže oddělení majetku. Každopádně šance, že při krachu broukra přijdeme o peníze, je minimální. Muselo by dojít k celé řadě poměrně nepravděpodobných situací. 100% jistotu ale nemáme, zvláště v dlouhodobém horizontu, kdy budeme broukra využívat desítky let. A proto je jeho výběr velice důležitý. Sám investuju přes brokera Degiro, který na trhu působí už 13 let. To není zrovna šťastné číslo. Každopádně si můžete účet u Degira otevřít přes odkaz pod videem a to z pohodlí domova a úplně zadarmo. Nezapomeňte si ho ale sami důkladně proklepnout. Nyní přejdeme k akcím a ETF. U akcí firm je to jednoduché. Pokud firma zkrachuje, její akcie se stávají bezcenými. Proti tomu se lze chránit pouze vlastním rozumem a to tak, že budeme diverzifikovat a nebudeme držet velkou část našeho majetku v akcích jedné jediné firmy či sektoru. Jak je to ale s krachem poskytovatele ETF? Co se stane, pokud zkrachuje Vanguard, iShares, Amundi, Lixor, Spider nebo Invesco? Podle regulace z Evropské unie musí být Aktiva ETF oddělena od majetku jeho poskytovatele. Aktiva ETF musí být pod dohledem nezávislého správce. Jedná se o podobný princip oddělení majetku jako v případě broukra. Pokud se poskytovatel dostane do insolvence, protože nebude schopný splácet své závazky, nemůžou věřitele sebrat majetek v ETFkách, protože nepatří poskytovateli. Podobně jako u broukra by vedení poskytovatele nejspíše řešilo problémy dříve, než by ke krachu došlo. A podobně jako u broukra by v nejhorším případě byl náš majetek převeden pod jiného poskytovatele či finanční instituci a o nic bychom nepřišli. Podobně jako u broukra se jedná o vysoce nepravděpodobnou událost. Co je ovšem o něco více pravděpodobnější je, že poskytovatel ETF -ko uzavře nebo sloučí. V takovém případě přijdeme o všechno a exekutor vám kromě bydlení sebere i vaše domácí mazlíčky a vezme si i tebe, Bramboro. Já si srandu, není se čeho bát. Bramboru vám nikdo nevezme. Ale vážně, k uzavření etf dojde obvykle proto, že nedosáhlo požadované velikosti. ETF-fondy jsou známé svými nízkými náklady na provoz a toho je docíleno i nízkými maržemi. Aby na tom poskytovatel něco vydělal, musí ETF -ko nazbírat pod svou zprávu velké objemy peněz. A když o něj není zájem, je nerentabilní a nevyplatí se ho dále provozovat. V takovém případě dojde k jeho likvidací. Neznamená to nic strašného a nejde o to samé, jako když je zlikvidována akciová firma a my přijdeme o všechno. Aktiva fondu jsou prodána za aktuální tržní cenu a peníze minus drobné náklady na likvidaci jsou nám vyplaceny na účetu našeho broukra a my je můžeme obratem investovat do podobného ETF od konkurence. Mezi likvidací fondu a vyplacením hotovosti však může dojít k časové prodlevě několika dnů, během kterých se může hodnota podobných ETF změnit a stopnout nahoru a my tak zmeškáme růst. Je to riziko, ale může nám hrát i do karet, pokud naopak dojde v mezidobí k poklesu. Další důvod k uzavření může být sloučení s jiným ETF fondem. Poskytovatel například otevře nový lepší fond se stejným zaměřením nebo převezme jiného poskytovatele, který měl podobnou nabídku a nemá smysl provozovat dva stejné ETF fondy. Tak je spojí do jednoho. V takovém případě zaniknou akcie původního ETFka a dostaneme akcie toho nového. Může jich být jiný počet o jiné hodnotě za kus, ale celková hodnota bude stejná. Velkou nevýhodou je, že jak likvidace, tak sloučení vyvolá kapitálový příjem. A pokud nemáme splněný časový test 3 roky, budeme muset zaplatit 15% daň ze zisku. V obou případech nás musí poskytovatel skrze našeho broukra o chystané likvidaci či sloučení informovat 30 dní předem. Toto varování je povinné. V takovém případě je rozumné nečekat a raději prodat co nejdříve. Můžeme se tím vyhnout prodlevě mezi likvidací fondu a vyplacením hotovosti a následné ztrátě z důvodu nepříznivého pohybu akciových trhů. Abych to tedy stručně zhrnul, naše investice podléhají několika úrovním ochrany a přísným regulacím. Mezi nejdůležitější patří za prvé oddělení našich aktiv od majetku broukra či poskytovatele ETF, aby na něj nemohli v případě krachu jejich věřitele. A za druhé, pro případ podvodu či administrativní chyby existuje systém kompenzačních schémat, díky kterým jsme pojištěni minimálně do 20 000 eur. Co se regulace týče, zmínil jsem ve videu UCIC, což je zkratka, která je v názvu všech u nás obchodovaných etf a slouží k ochraně investorů. Nedávno o UCIC regulaci mluvil Jakub z rozbitého prasátka ve svém podcastu. Pokud vás to zajímá, určitě si ho poslechněte, odkaz hodím pod video. Kuba v podcastu říká, že první bezpečnostní problém jsme my samotní. S čímž všemi deseti a brambora celou svou hlízou souhlasíme. Krach broukrače poskytovatele nebo dokonce podvod jsou vysoce nepravděpodobné události. Stát se to může, ale lze to omezit rozumným výběrem. Jak však říká pravdivé prastarečínské lidové přísloví, Největší zlo si investoři způsobují sami svým špatným investičním rozhodováním a tím, že málo sledují investiční bramboru. Než z toho, že zkrachuje Vengár či Degiro, mám tak větší strach sám ze sebe. Bububu, bu, bu, ty brambulo! Pokud se vám toto video líbilo, budu mít radost, když dáte like, napíšete komentář a budete toto video sdílet s lidmi, které by mohlo zajímat. Zároveň můžete mou tvorbu podpořit příspěvkem na virtuální pivo přes odkaz pod videem, a to jednorázově nebo pravidelným členstvím od 2 eur měsíčně, což je zhruba 50 korun. Členové získají přístup k řadě videí dříve, než se objeví veřejně na YouTube a další výhody. Členská sekce se teprve rozjíždí a zatím je v ní k dispozici video na téma, jak získat nadprůměrné výnosy z malých firm, tipy na konkrétní ETF. -ka. Další členský obsah budu postupně přidávat. Členství funguje podobně jako Patreon, akorát stránka Buy Me a Coffee si bere menší provize, takže mi zůstane více peněz na nové brambory. Moc vám děkuji za vaši podporu, bez vás by to nešlo. Na zdraví a těším se na vás v dalším videu. Bye bye.